Parlamentní listy dne 12.7.2018 otevřely okno do světa Terezy Spencerové pod titulkem Tereza Spencerová, Skřípal 1, Skřípal 2, bezdomovci, fakt sranda. Trump si z vás dělá srandu, jde vám to celé do kytek. Ne dvě, ale rovnou 4%, to indikuje americký prezident Donald J. Trump vůči Evropě, pokud jde o podíl HDP vynaložený na zbrojení. Fakt si z evropských politiků nepokrytě utahuje a kochá se tím, jak se většina kroutí a zkouší se lísat. Komentuje to editorka Literárních novin a analytička Tereza Spencerová, která v rámci pravidelného shrnutí týdenních událostí na Parlamentních listech nevěští tradiční spolupráci Evropy a Spojených států nic dobrého. První otázka pro Terezu Spencerovou. Donald J. Trump se rozhodl útočit na Německo za to, že kupuje plyn z Ruska. Že je prý nepřípustné, aby kdejaká země stavěla plynovody s Ruskem, či že dokonce německý ex-kancléř šéfuje společnému podniku, který zásobuje německo-ruským plynem. Proč to DJ Trump říká? Opravdu mu to všechno vadí? Nebo je to jen jakási v uvozovkách páka na Německo? Na jednu stranu je to samozřejmě projekt plynovodu Nord Stream 2, který efektivně zabrání tomu, aby Evropa dovážela nějaká nadměrná množství předraženého amerického skapalněného plynu. A to se samozřejmě v Bílém domě nikomu nelíbí, ale Trumpova slova jsou současně i otevřeným výpadem proti Berlínu, nebo lépe testem, co všechno si Berlín ještě nechá líbit. A terčem není jen Německo jako největší evropská ekonomika, ale i jako lídr čím dál tím nejistější Evropské unie. K tomu si přičtěte, že třeba Polsko nedávno oznámilo úmysl koupit si v uvozovkách za miliardy americkou vojenskou základnu a uzavřelo i dohodu o nákupu násobně dražšího amerického plynu. K tomu platí, že se Varšava Nord Streamu 2 hlasitě staví do cesty a navíc je hned z několika důvodů na kordy nejen s Berlínem, ale i s Bruselem jako takovým. Když tedy Trump popichuje Němce, současně tím vlastně nepřímo podporuje Poláky, přičemž se samozřejmě může opírat i o další členské státy Evropské unie. Podkopává zcela vědomě nynější německou pozici v Evropě, která se až dosud zdála být nedotknutelná. Na úkor nynějších outsiderů, dejte tomu procesu rok, dva, tři a najednou můžeme zjistit, že Berlín vůbec není tak silný v kramflecích, jak jsme doposud zvyklí. Bude samozřejmě záležet na dalším německém postoji, ale Donald Trump svou pozici už před časem zatvítoval zcela jasně. Evropská unie podle něj znemožňuje americkým podnikům a farmářům dělat v Evropě biznis. Deficit dosahuje 151 miliard dolarů a přitom chce, aby je USA vesele bránili prostřednictvím NATO a ještě za to sami platili. To prostě nebude fungovat, ukončil svůj tehdejší tweet. A ten si lze vyložit i tak, že zatímco mají USA vcelku jasno, jak si stojí či nestojí s Čínou nebo Ruskem, Západ by si měl rychle uvědomit, že nepřítel Ameriky z jejího pohledu nestojí někde před Uralem, ale je mezi námi v našem táboře. Myslím, že jeden z komentátorů americké televize Fox to vyjádřil sice bizarně, ale v důsledku vlastně přesně. Trump prý do Bruselu přiletí v uvozovkách jako racek, všechno tam pokadí, pak se zachechtá a zase uletí. A zbude po něm jen Evropská unie a NATO ještě nejistější, rozhádanější, samozřejmě slabší a nesmyslnější jako předtím. A to je Trumpův cíl. Zbavit se konkurenta, který sebou nechá zamést. A čím dál víc západních analytiků podotýká, že to asi není jen krátkodobý kapric v uvozovkách nějakého Trumpa, ale dlouhodobější směr americké politiky jako takové.
Prostě Evropskou unii i NATO čeká zatěžkávací období plné nejistoty, protože vstupujeme do naprosto neprobádaných vod. Podrobí se Evropa Americe totálně a bezpodmínečně, nebo se odhodlá k nějaké samostatnosti a jak na to, když na samostatnost a rozhodnost zatím nemá odvahu ani německá vláda? Možná z té zatěžkávací zkoušky bude rovnou tragický crash test. Nová otázka. Z jedné strany DJ Trumpovi vadí, že Německo bere plyn z Ruska, na druhou stranu je mu vyčítána vstřícnost vůči Vladimíru Putinovi. Už jen to, že se s ním setká, a i to, že vede řeči typu v uvozovkách, je jednodušší jednat s Putinem než s Terezou May, nebo že v uvozovkách Putin je fajn. Nechceme pitvat mysl amerického prezidenta, ale lze to chápat tak, že zkrátka příležitostně tlačí na kohokoliv, s kým jedná, čímkoliv, třeba na Německo s Ruskem. A přitom ho Rusko nějak zvlášť neděsí a netrápí, případně, že si dovede představit spolupráci s Putinem, co vlastně čekat od schůzky v Helsinkách. Nevím, co čekat od summitu v Helsinkách, ale ruská strana už před 3 dny zaslala do Washingtonu návrh závěrečného komuniké, které nyní v Bílém domě redigují. Čili, co se stane na summitu, už se vlastně fakticky stalo. Vše je domluveno předem a to značí, že určitá míra shody mezi USA a Ruskem existuje a po summitu ji prozradí i nám. A ať už se dohodnou na čemkoliv, čistě z hlediska uchování míru a odvrácení nějaké třetí světové války, bude vítězstvím už jen fakt, že zruší to tabu z posledních let a začnou spolu mluvit. A není potom svým způsobem až tak podstatné, jestli se dohodnou třeba na americkém odsunu ze Sýrie nebo tak něco. Další otázka. Summitu Trump-Putin bude předcházet summit NATO. Co čekat od něj? Lidé typu Jakub Janda ho řekují, že dáváme málo na obranu, že jsme tedy v uvozovkách černý pasažér. Západoevropští mudrcové se bojí, že Donald J. Trump se na nějakou Evropu může klidně vykašlat a že obchodní válka USA-EU je jenom začátkem konce transatlantického spojenectví. Bojí se oprávněně? A jak bychom v té situaci měli manévrovat my? Koukala jsem na tabulky, kdo kolik platí za zbraně a třeba s Junckerovo Lucembursko za americké zbraně vydává jen 0,4% HDP. Představila jsem si, že kdyby se tamní vláda rozhodla dávat na zbrojení Amerikou požadovaná 2% a nakoupila by například pár tanků, tak by už taky sama nemusela mít kde zaparkovat svá auta. A to navíc Trump, určitě se škodolibým gustem, navýšil své požadavky na naše zbrojení ze 2 hned na 4% HDP. Ale ne někdy do roku 2025, ale hned. Fakt si z evropských politiků nepokrytě utahuje a kochá se tím, jak se většina kroutí a zkouší se lísat. Ale vážně, na jednu stranu chápu, že Amerika už nechce dělat nic zadarmo, a to dokonce ani pro v uvozovkách přátele a poslušné patolízaly, protože těmi se vesměs v normálním světě bez tak jen opovrhuje. Na druhou stranu je tu samozřejmě otázka, proč má celá Evropa vlastně zbrojit. Když například sama Francie, mám dojem, vydává na zbraně dnes už víc než Rusko, a když si spočítáme zbraně a armády členů NATO, můžou se vojenské hrozby Ruska v uvozovkách bát opravdu jen dobře zaplacení politici, propagandisté a další, kteří mají v uvozovkách šíření strachu popisu práce. Jinak je to všechno ale pořád a dokola nejspíše snaha navýšit zisky amerických zbrojovek, nic víc. Současně ale samozřejmě platí i ta zmíněná možnost, že se
USA někdy na Evropu v uvozovkách vykašlou, i když to mi nepřipadá moc pravděpodobné. USA mají v Evropě desítky svých základen a v nich necelých 100 000 svých vojáků a ono v uvozovkách vykašlání se může mít někdy v budoucnu samozřejmě teoreticky i podobu proměny těchto základen z přátelských a spojeneckých v okupační a nepřátelské, ale v dohledné době podle mého nic takového reálně nehrozí. Nicméně nelze se zbavit pocitu, že možná nejdůležitější je otázka, jestli je požadavek na 4% HDP na americké zbraně myšlen jako prosté navyšování zisků, nebo zda tím Trump naopak vědomě nastavil laťku, kterou spousta členů aliance objektivně prostě nemůže splnit? Jinými slovy, nechce tím jen získat argument k rozpuštění NATO, které už dlouho považuje za zastaralý nesmysl? Chce NATO zrušit nebo vybudovat znovu na nových základech a půdorysech? Nebo jen vše, co známe a na co jsme si tak či onak pohodlně zvykli, boří na principu v uvozovkách rozděl a panuj? Kouřová clona, sice siláckého, ale bezubého protiruského komuniké, tenhle kritický problém zastínit nemůže. A co by měla dělat Česká republika? Přiznat si realitu, našpicovat uši, odhodit ideologie, dát dohromady v uvozovkách mozky, zachovat klid a důkladně se připravit na to, že může nastat situace, kdy bude třeba postupovat samostatně. Když včera pan Hamáček konstatoval, že Česká republika počítá s navýšením výdajů na zbrojení na původně požadovaná, ještě v uvozovkách obamovská, 2%, a to do roku 2024, jasně se ukázalo, jak daleko jsme za reálným vývojem. Nová otázka. Již minule jsme probírali otravu dalších dvou Britů v Salisbury, prý novičokem. Jedna žena od té doby zemřela, přičemž se objevují podivné informace, že její partner taky otrávený šacoval popelnice. Máme si tedy myslet, že se hrabal v popelnici, vyhrabal novičok a otrávil sebe i jí? Zní to šíleně, ale toto naznačovala britská média. Ona, v uvozovkách jedna žena, jak jsem zahlédla někde v britských médiích, přespávala v útulku pro bezdomovce, z čehož vyvozuji, že ani její partner neměl střechu nad hlavou a tahle dvojka, která žila, jak žila, se měla stát terčem dalšího ruského útoku na britské půdě. Fakt sranda, není bez zajímavosti, že když měl v pondělí britský ministr vnitra v parlamentu vyprávět novinky o případu, bylo na něj zvědavých už jen asi 40 z celkem 650 poslanců. A Scotland Yard se prý bude sice snažit, ale dopředu tak nějak zpochybňuje, že by uměl najít pojítko mezi Skřípaly 1 a Skřípaly 2, i když politická objednávka je víc než jasná. Celé je to ještě bizarnější než v prvním případě, ale pojítkem je absence jakýchkoliv důkazů, které jsou nahrazovány razantními prohlášeními britských politiků ukazujícími na Rusko. Už je to nuda. Faktem ale zůstává, že tam někde někdo asi opravdu pobíhá a tráví lidi. Nebo aspoň firma, která měla zlikvidovat nebezpečný odpad, ušetřila a vysypala nějaký sejrejt, kde se dalo. Třeba se to jednou vyšetří. Nová otázka. Donald J. Trump by rád zprovoznil nějakou v uvozovkách skutečně vítěznou strategii v Afghánistánu. Co by to mohlo být? Všechno srovnat se zemí například? Kolik procent afgánského území teď vlastně kontroluje Talibán? A je Talibán v takové mezinárodní izolaci, jak se tvrdí? A když jsme u těch uvozovkách mezinárodních izolací, tak co ta uvozovkách mezinárodní izolace Ruska? Západní tisk přináší kyselé komentáře, že bezproblémový úspěch mistrovství světa ve fotbale Rusku globálně pomohl. Navíc, jak si se množí úvahy o tom, že sankce proti Rusku by se měly rušit, říká to třeba i náš premiér Babiš. Co tedy čekat?
Otázka v uvozovkách nevítězné války, jak v Americe eufemisticky říkají tomu 18 let trvajícímu okupačnímu průšvihu, je vcelku prostá. Samozřejmě zdravý rozum velí, že po 18 letech marnosti opakování dosavadního postupu, tedy navyšování počtu vojáků a prodlužování války, to k ničemu nevede a tak by bylo lepší uznat prohru, nějak to příslušně okecat, aby to v médiích vypadalo jako výhra a jít dom. Jenže Afghánistán je neuvěřitelně strategicky umístěný a dokud tam USA budou udržovat konflikt a nestabilitu, budou právě konfliktem a nestabilitou ovlivňovat přilehlé regiony, ať už je řeč o Rusku, Číně, Indii nebo Iránu. A v tu chvíli se pak najednou celá ta okupace nejeví z amerického pohledu až tak nesmyslně, protože za cenu jedné války drží v pozoru a pohotovosti hned několik svých hlavních protivníků. A to se vyplatí. Myslím, že nelze mluvit o v uvozovkách mezinárodní izolaci Talibánu, protože to hnutí, které dnes ovládá od 20 do 60% země, záleží na tom, kdo to počítá, není jednolité, má různá křídla a proudy a s některými z nich se prokazatelně vyjednává, ať už je řeč o afghánské vládě, Pákistánu, Iránu, Číně nebo Indii. Nebo ovšem dohromady. Teď společný postup dojednávali šéfové tajných služeb Číny, Ruska, Pákistánu a Iránu, tedy hlavně bez USA, v klidu. Jinými slovy, USA mají sice Talibán za teroristy, ale tito teroristé ještě nikdy neútočili mimo afghánské území a spousta zemí je proto pod. Letech konfliktu začala raději vnímat jako svého druhu osvobozenecké hnutí, s nímž už se mluvit dá a taky se tedy mluví. O v uvozovkách mezinárodní izolaci Ruska nemá cenu mnoho mluvit, protože v praxi neexistuje. A skutečnost, že pan Kalousek nebo paní Němcová by v uvozovkách s Putinem nikdy nemluvili, nemá žádnou vypovídací hodnotu, protože svět tak ideologicky zabedněný není. Prostě se přirozeně mění. Co platilo včera a předevčírem, je dneska už jen včerejšek a den předtím. Většina lidí to chápe. S tím rušením sankcí si ale nejsem moc jistá. Museli bychom totiž nahlas přiznat, že už jejich vyhlášení byla hloupost, neboť ničeho jsme nedosáhli a sami lezeme ke křížku. Že už není v uvozovkách evropskou hodnotou anexe území jiného státu, i když tu máme jiné příklady, kdy nám to nevadilo ani vteřinu. A Rusové i svět už si bez tak do značné míry zvykli a naučili se s nimi žít a hlavně obcházet je. Bank of America Merrill Lynch včera dala Rusku na první místo nejlépe se vyvíjejících, v uvozovkách rozvíjejících, ekonomik. A co víc, vracet se na tamní trh bude snadné pro někoho, kdo vyrábí třeba specializované technologie pro hloubkové vrty ve věčně zmrzlé půdě. Ale to my, jako Česká republika, určitě nejsme. Tož zrušme sankce, ale možná spíš platí takové to pozdě bycha honit. Ale jinak ano, to fotbalové mistrovství zvládli asi fakt skvěle a je už vcelku jasné, proč třeba ta Británie tak hystericky požadovala jejich zrušení. Jedna akce a roky pracně budovaná a spoustou milionů vyfutrovaná propagandistická kampaň o zlém a zoufalém Rusku je fuč. Další otázka. Máme novou vládu. Zdražila nám čokoládu, rýmovalo by se s důvěrou. Wall Street Journal píše, že je hrozné, že poprvé od revoluce se podílejí na moci komunisté. Co říci na takovou péči o naši krásnou zemi? Nevím, zkoušela jsem jednání parlamentu sledovat v televizi, ale Babiše jsem vydržela chvíli. Když jsem to pak zapnula znovu, Kalousek zrovna říkal něco o v uvozovkách veřejném zájmu.
klik. Po dalším zapnutí se tam objevil grebeníček, klik. A pak Němcová. Už jsem to znovu nezapínala, protože jsem propadla tísnivému pocitu, že jsem se ocitla v nějakém bizarním panoptiku, které už přece dokonale znám. I když ani ve snu by mě nenapadlo, že v parlamentu budou mlít až do 1:30 do rána. Obavy o budoucnost naší krásné vlasti, v níž komunisté na komunální úrovni už dlouhé roky spoluvládnou se všemi stranami, které teď tolik prskají, nějak moc neprožívám. Víc by mě zajímalo, jestli máme mezi v uvozovkách elitami lidi, kteří budou stovést náš stát v Evropě a v dobách, které obecně nebudou v uvozovkách z nejjednodušších. A ruku na srdce, takový pocit nemám, třeba i jen kvůli pohledu na vládu, která nemá zájem dosadit skutečného profesionála ani na ministerstvo zahraničních věcí a tím vlastně dopředu a zcela otevřeně vzdává jakékoliv ambice hrát nějakou samostatnou roli a vést nějakou suverénní politiku. Současná situace si ale právě to naopak žádá. U nás jsou ale hlavním v uvozovkách tématem doby podpora vládě ze strany pseudokomunistů a opisování králíků. Na druhou stranu ale platí, že žádné velké v uvozovkách profíky nevidím ani v řadách takzvané demokratické opozice, která neustále hledá problémy podle klíče. V uvozovkách hlavně, aby to nebylo nic důležitého. Chápu, že při absenci ideí a neochotě přiznat si, že v uvozovkách náš krásný evropský a euroatlantický svět jde kamsi do kytek. Jim nezbývá, než vozit se na podružnostech, ale ve skutečnosti je to jen další výraz zmaru. Výsledný celkový pocit je tedy spíš smutný. Další otázka. Co bychom v příštích dnech měli sledovat? Vývoj po summitu NATO, protože